Věděli jste, že 2000 lidí zemřelo kvůli starému dřevěnému vědru? Rok 1325. Itálie. 2 města, Modena a Bologna, se navzájem nenáviděla. Ale to, co spustilo válku, to bylo absurdní. Skupina modenských vojáků vtrhla do Bologně a ukradla vědro z místní studny. Jen vědro, nic víc. Bologna chtěla vědro zpátky. Modena řekla ne. A tak Bologna vyhlásila válku. Postavila silnou armádu 1000 vojáků. A přišla bitva u Zapolina. 2000 mrtvých. 2000! Kvůli obyčejnému vědru. Modena bitvu vyhrála. Bologna vědro nikdy nedostala zpátky. A Modena? Na oslavu svého triumfu a jako ponížení pro Bolognu vědro pověsila do zvonice své katedrály. A to vědro tam visí dodnes.